Čaustě, Péro, zdravíš Nero, a já vás vítám při slavání dalšího ze Minecrafta a dneska společně s Kvertíkem. Čus. Kterou budete mít kanál dole v popisku tohle videa. No a v dnešním videu bude tedy o to, že jsem připravil Kvertíkovi tohle obrovské bludiště, které budu muset projít a budete muset dostat až na konec a... Já mám pro něj takové menší překvapení tedy, až ho splní, ale nevím, jestli se mu to tady povede, protože to není teda zrovna úplně dvakrát jednoduchý, ale počkej Kvertíku, kde seš? Ty už jdeš? Já nevím, já jsem tady se rozeběhnu, běžím prostě. Jo, ty už jdeš, tak jo, hele, tak můžeš jít prostě dále. Tak běž dále, máš tady prostě takovouhle cestu a snaž se ani jenom neumřít, se ani jenom neumřít. Pohodě, bez problém. Ok. No a teď kudy, teď kudy. Ne, tady ne. Jako, dám ti radu, šel bych za tím ohněm první řadě. Ne, dobrý. Ne, ale fakt tam na tebe něco čeká. Tam není. Ne, fakt tam něco na tebe čeká. Někdo to nemůžu přeskočit, to nepřeskočím. No tak vidíš, tak běž za tím ohněm. Ne, počkej, tak přeskočím. Kvertíku, běž za tím ohněm. Běž za tím ohněm. Je to tvoje chyba. Měl jsem něco připraveného, hodně dobrýho. A co se mě, počkej, tak kde je ten ohň? Jako, já ti dám takový rady, jakože jo, prostě, že kdyby to. Kdyby jsi něco jakože special, tak to. A kde seš? Matuje. Zombie. Kde seš? Apokalypsa. Jo, tady jsi úplně špatně si šel. Úplně jinam, no, tak teďka, vidíš, to je přesně ono, no nevadí. Jo, tady zpátky, určitě tady zpátky. Já musím to, obelský. Tak jsem zvědavý kvartíku. To je dobrý, já to zvládám. Tak je hoď do toho, že jo, hoď do... Tak, ty krásu, já nevím, nikam třeba jdeš tady. Proč to ničíš? Jsem to našel cestu. Ale tahle cesta ne, to neplatí, tahle to zavede úplně kam jinam, jako. Ty neřeš, že nemůžu ničit. No tak to je úplně jasný, že jo, prostě. Sorry, trošku měl hlas kvrtíku. Zavrčil na mě jak budo. Hele, já ti trošku píchnu, no, hele. To je dobrý, nepíchej. Běž tady. Tady máš volnou cestu teďka. No a co tu? No a prostě pokračuj. Tady jsem byl, tady je pavučina snu. No a tady něco ještě je, ale ty jsi to nevšiml. Já. Ty jsi tak slepej. Jsi fakt noob. Já. Tady nic není. No. Jaha. Neviděl. Chybí mi brnění, hlavně, že mám gaťata. Že jsi byl až tak slepej, to ti tady připravilo takové překvapení. A prostě nechápu. To já nemůžu. Ne, takhle by to nešlo, jako. Jak se představuješ? Běž dolů. Ha. Vůbec. Oh shit, tak teď jsi docela v nesnázích, jako koukám. Naspeedovaný jak ten, tady. No, 240. Tak můžeš pokračovat. Já nevím kudy. Teďka bych ti radil jít za těma liánama, Liánama? Jo. Já to taky nevím, kde byly, tady jsou. Tady jsou liany. Jo, přesně. Počkej. Ty jsi docela chytrý kvrtíku. To viděl předtím. Tak můžeš pokračovat dále. Jo, počkej, jste jen potřebu, dobrý. Tak pojď, šup. Takhle. Oudy. Teďka kudy ale, že jo, teďka kudy se vybereš tu cestu, jako. Já nevím, jako, je to čistě na tobě. Tady se mi to nelíbí. Co, kde? Jo, aha, tady. Jsi docela hodně slabý, protože jsi dělal meč, tak jako... Nebo zvládáš to kvrtíku? To na pohodu. No, zase umáš jednoho adepta. Dobrý. Tak teďka ještě, abys bude jako... je dokázal pobít. Proč ničíš ty obrazy, že kdo by to trvalo, než se tam dál ty obrazy? Protože si myslím, že někde je díra a tím obrazem můžu projít. To bejvávalo. Když si dávno, když jsem taky malý hru. Právě bejvávalo. Když to nefunguje. Hodně bejvávalo. Ale tak jako třeba jo, třeba máš pravdu.
Já ti do toho nebudu kecat, jako. Nechám ti v tom, když si to myslíš. Víš co, já jdu na druhou stranu, já to kašlu. Tak jo, tak utíkej. Utíkej. Jo, a teďka asi bych ti mě možná trošku... No, jo, tak klap. Jo, ty myslíš, že jsem Spider-Man, ne? No, jako neříkám, že jsi až špatný v parkouru, to přeskočíš. Jo. Ne, tak ale kdybys tam nedal tohle sto, prostě, tak to nepřeskočíš. Já vím, jdeme, ne. Oh damn, tak teďka... Teď koukám, že máš docela... Poudy. Čtvrtíku, jak jsi na tom? Dobrý, easy. Koso čtverce. Dobrý, tak můžeš pokračovat dále, Ještě, musím si dát sváču. Tak jo. Mám si sváču a teď se podívám dole. Ah! Měl jsem chleba. Tam byl chleba? Yes. Aha. Tak, jak jsi na tom, Krtíku? Ukaž se, je, tady další ten. Oh shit, Krtíku. Pobije nějak. A co to je? To je bludiště nebo cesta Indiana Jonesa? No, to je půl na půl. Proč jsi krát zničil tu sochu? Jsem si bál, že se pohne. Kvrdíku. Co jsi tady? To je všechno. Mhm. Gratuluji si na konci chcete diváci, aby Kvrdík stejně trolil Nera, tak co? Dejte 2000 likes. Jo, jo, to... To je fajn. Jako to se ti zamlouvá, jako jo, to bys klidně postupnul. Jo, stej sednu a jdu čekat, až to nahraješ a čekám. Znám se tady Red Dead Redemption. Tak jsem něco, a dal bych něco na PSku teďka. No nic, ale dámy a pánové, tohle bez tohohle videa bylo asi už úplně všechno. My jenom jako doufáme, že jste si tohle video užili. Pokud ano, budu moc rád, pokud necháte like. Pokud dáte 20 lajků, tak Kvrtík bude trolit mě a bylo by to na Kvrtíkovém kanále, který máte dole v popisku tohle videa. No a všechny sociální sítě máte dole v popisku tohle videa. Mějte si krásně, užijte zbytek dne a čaute. To, ty jsi vypad? Jsi skoro poblil. Čaute. Nera, nevím, jestli jsem dostal, ale přijde mi tak Bunnyho v CS-ku prostě. Prostě jsem pro Bunnyho puju. Teďka to už moc nepro Bunnyho puješ, tady to nemáš jak dostat. Počkej, já se dostanu zpátky. Takhle. Nedostaneš. A jo, tam není to. No vidíš, můžeš to zkusit, můžeš takhle by to šlo. Nešlo. Počkej. Nešlo. Šlo? No já vím, že šlo. Jak to, ne, já s tím nemám nůžky. Já bych si byl nůžky. Tady neslyšeneš nůžky. Je. Já bych ti dal nůžky, ale to ne, to já nebudu zase hodný jako na tebe. Počkej, já si myslím, aj kurník, jsem se na zpátek, ale. Já třeba ani nevím, kudy se jde na zpátek. Počkej, tady si musíš to, že jo? Ne, to půjde, já si poradím. Dobře, když to říkáš. Počkej. Když to říkáš, že si poradíš. Kde se vůbec? Sakra, kam se utekl? Já si jdu poradit. Ale ty jsi, jo, ty jsi to udělal takhle, jo, tak ty jsi dobrý fiškula. No, a co teď? Funguje to, nebo ne? Nefunguje. Sakra, jsem se měl. To nefunguje. Vlázne. Jsi se prostě chytnul jak Ninja Factor. No, tak jsi asi kopu. Jsi v koncích prostě. Ne, dobrý, to ještě fajn, počkej. Já to zvládnu, věř mi. Je. Mám to nebo nemám? To rozbilo, detektor. No nic, Kvrtíku. Počkej. Jo, ty chceš ještě pokračovat, jo? Já to ne, to vyřeším, to je průvní kápy. To napad, počkej. Ne. kam nevylezu, beru stoličku. Tak se ukaž, se zdravý.
Ne, tady to nebylo. Pevně Mateš tady, který běháš, jde tak pojď. Jo, ty jsi udělal takhle jo, fikaně. Tak ty jsi dobrý podvodíček. Tak to vůbec jako, víš ty k mamoukovi. Ne, to je easy. Jo. Ty se takhle slideuješ. Tohle je alright docela. No to je docela alright. No nic, to by asi stačilo k vrtíku. Pravda.